Takže kočárek se skládá z trojkombinace, kde máme vajíčko, autosedačku s adaptérem, hluboká korbička, vše v naprostém pořádku. Tak. Tady. Boku, všude. Odepnout. Tak. Vše v čistým, naprostém pořádku. Ještě před zasláním samozřejmostí, že vyperu. Je autosedačka, zde se nabízí adaptér a sporták. Otoč mi ho, zkus jdi do rotace. No, otáčej, ještě můžeš. Tak, ještě. Tak. U kočárku akorát není funkční brzda, ale šikovnej tatínek si jistě poradí. Kola jsou trošku sem tam škráblá, ale tomu se určitě nevyhnete. Jinak vše v pořádku. Ke kočárku ještě deštník. Síťka na hlubokou korbu a i na autosedačku. A taška. A teď má planinky.